Čau, před pár dny jsem dostal takovou special nabídku. Ozval se mi Intel s tím, jestli bych si nechtěl vyzkoušet notebook Lenovo YogaBook C940. No a jak jsem zjistil, tohleto je notebook za bezmála 45 000. Jo, technickým videím se na svém kanále chci věnovat víc a víc a vyzkoušet si něco takovýhleho, tohleto prostě byla nabídka, kterou jsem nemohl odmítnout. Ale takhle, než tuhletu věc rozbalíme, mám potřebu zmínit jednu důležitou věc. Já už skoro 2 roky jsem spokojeným uživatelem týhletý záležitosti. Od té doby, co mám MacBook, jsem Windowsy vlastně vůbec nepoužíval. Až asi na 3 nebo 4 výjimky. A proto mě samotného zajímá, jak fungují notebooky v týhletý cenové kategorii s Windowsama. A jak mě se něco takovýhleho vlastně bude používat. Tak tohleto je on, Lenovo Yoga. Proč yoga? Proto. V první řadě, notebook na mě působí dost elegantním dojmem. Designově mi přijde, že jde spíš takovou tou minimalistickou cestou. Jedná se o hodně lehký notebook, jeho váha je pouhých 1,36 kg. Teda alespoň podle mý, no, ne úplně přesný váhy. A velikostně je taky velmi kompaktní, nejedná se o žádný obrovský stroj. 14. A to jsem si uvědomil, že v případě notebooku, který chci tahat sebou, je strašně důležitá věc. Protože tahat něco tak dlouho na zádech je o něco příjemnější, než tam tahat nějaký 5-kilový monstrum. Zároveň síťový adaptér k tomuhletomu notebooku taky není žádná obrovská cihla, takže za mě kompaktnost rozhodně palec nahoru. Na pravý straně můžeme najít akorát tlačítko zapínání a na druhé straně jsou konektory, jejichž nabídka je u tohoto notebooku lehce omezená. Najdeme tam 3,5 jack na sluchátka, jeden USB port a 2 porty Thunderbolt 3. Takže jestli se nepletu, tak i nabíjení u tohoto notebooku je řešený skrz Thunderbolt 3. Ačkoliv já osobně bych teda spíš ocenil, že než mít 2 Thunderbolty a 1 USB, tak mít jenom 1 Thunderbolt a 2 USB. Protože v momentě, když chcete připojit myš, tak musíte používat buď to nějakou Bluetooth myšku, tohle není Bluetooth myš, ale v momentě, když zapojíte tuhletu záležitost do USBčka, tak vám zbývají Thunderbolty. Ty se samozřejmě dají rozšířit nějakýma takovýhlema redukcema. Myslím si, že pro většinu lidí tahle ta komplikace nebude vlastně moc komplikací, ale z praktického hlediska, alespoň pro mě, to nedává zas až tak velký smysl. Když se pak podíváme dovnitř, tak klávesnice, ta je velmi příjemná. Moc hezky se mi s ní pracovalo, moc dobře se mi na ní psalo, tam není asi co bych vytknul. Tady pak pod displejem je reproduktor. Touchpad není úplně špatný, naopak bych řekl, že patří k těm lepším, protože na rovinu setkal jsem se už s fakt hodně špatnýma touchpadama. Na tomhletom se vlastně pracuje celkem dobře. A Lenovo přihodilo i čtečku otisku prstů. Možná si pokládáte otázku, proč? Proč Intel mi zapůjčil notebook od Lenova? Odpověď je jednoduchá, Intel s výrobcem notebooku spolupracoval. Tak, aby vnitřnosti tohletoho notebooku co nejlíp spolu komunikovali, co nejlíp spolu spolupracovali a přinesli tak uživatelům jistý benefity. Což znamená, že v tomhletom kousku, krom paměti 16 GB RAM, najdete procesor Intel Core i7 10. generace. Což, když to řeknu jednoduše, tak oproti notebookům 3-4 roky zpátky, najdeme navýšení výkonů až o 75%. A taky tam najdeme integrovanou 8-gigovou grafickou kartu Intel Iris Plus. Nebo Plus. Záleží, jak to chcete vyslovovat. Ovšem, tohle to není primárně herní zařízení. Tahle ta integrovaná grafická karta od Intelu se totiž nemůže rovnat se špičkovými grafickými kartami, které v současné době najdete na trhu. Nicméně v rámci těch integrovaných grafických karet je vlastně dost dobrá. Jinak řečeno, když si na tomhletom kousku budete chtít zahrát nějakou tu hru, tak s největší pravděpodobností si ji zahrajete. Já osobně jsem zkoušel GTA 5, sice v nějaký hratelný podobě jsem to rozjel jedině na nejnižší detaily a i tak tam byly nějaký frame dropy, takže na mulťák bych to asi úplně třeba nedoporučil.
Ale jako minus tohletoho notebooku bych to zase až tak moc nebral, protože znovu opakuju, tohle není herní zařízení. Tenhle ten notebook si lidi nebudou kupovat kvůli hraní. Má totiž úplně jiný přednosti. Tohleto je totiž notebook, který je určený primárně k produktivitě a k médiím. A jak jsme se bavili, že díky Intelu tenhle ten notebook nabízí několik benefitů, tak jeden z těch úplně nejvíc jako wow benefitů je rychlost načítání systému při probouzení. Kráso. A když to třeba srovnám právě s MacBookem, u kterého je známý, že právě načítání systému je fakt rychlý, tak mám pocit, že tohleto zařízení s Intelem je o chlup rychlejší. Z tohohle toho jsem fakt nadšený. Protože jestli byla jedna věc, která mě u Windowsu fakt vyloženě hodně štvala, tak to byla právě doba načítání systému. Když máte zařízení, který se vám takhle rychle zaktivuje, tak potom z používání takového systému máte pocit, jako když používáte něco jako mobil. Funguje to rychle, funguje to pohotově, je to prostě příjemný k používání. Když potom k tomu přičtete 4K LCD display, který je navíc dotykovej, vlastně dost dobrý zvuk, terovej SSD disk a relativně nový Wi-Fi 6, tak se dostáváme k notebooku, který je velmi příjemný k používání. Neříkám, že dokonalej, ale velmi příjemný. Alespoň vzhledem k tomu, že je to Windows. Dostáváme se k polohovatelnosti celého tohleto zařízení. Jo, teďkon aktuálně mám notebook složený do formátu tabletu. Sám se přizpůsobuje tomu, jestli ho chcete držet na výšku nebo na šířku. To přepínání není úplně nejrychlejší. Zároveň, když tenhle ten notebook někdo používá jako tablet, tak doporučuji zapnout režim tabletu. Důležitý je asi podotknout, že ať ten notebook složíte do jakýhokoliv tvaru, je relativně dost stabilní. Když s ním budu pracovat třeba takhle, tak se mi nestane to, že bych nějakým způsobem ho posouval, že bych si měnil sklon tohletoho notebooku, to tady úplně nehrozí. A bacha na to, notebook tady má schovanou jednu zajímavou záležitost. Součástí notebooku je tahle ta dokovací tuška Lenovo Active Pen, která určitě je super doplňkem. Má senzor tlaku a taky dvě funkční tlačítka. Ale ta tuška není příliš ergonomická. Působí to spíš jako takovej stylus k mobilu. Napsání jednoduchých poznámek, ne nějaký jednoduchý nákresy, OK. Ale na nějaký mega grafický práce, na to bych to asi úplně nedoporučil. Nebo prostě hold, nejsem asi dostatečně šikovnej. Vlastně je tady jenom jedna věc, která se mi na tomhle notebooku tolik nezdá. Věc, se kterou jsem nebyl úplně spokojený, je výdrž baterky. Nechápejte mě špatně, ta výdrž je dobrá. Intel opět díky svým komponentům zaručil úspornější chod celého notebooku. S čím mám problém je to, že notebook slibuje výdrž baterky až 10,5 hodiny. Já si uvědomuji, že je tam to slovo až 10,5 hodiny. Bohužel nevím, co všechno bych v tomhletom notebooku musel mít vypnutý, ale v úsporném módu na nejnižší jas obrazovky, v podstatě bez jakýkoliv činnosti, reálně stahoval jsem si a instaloval jsem si jenom nějaký programy, tak baterka v notebooku mi vydržela 3 hodiny. To je úctihodný výsledek, ale není to prostě těch slibovaných 10,5. No tak jo, tohleto je asi úplně všechno, co mě napadá k tomuhletomu zařízení. Osobně na mě tenhle ten kousek působí velmi pozitivně. Otázkou je, jestli spoustu lidí neodradí právě ta cena, která není úplně nejnižší. Rozhodně opět opakuju, tohleto zařízení není dělaný pro gamery, není určený na hry, hráči by z týhletý jógy nebyli zrovna dvakrát nadšený. Ale pokud jste třeba studenti nebo lidi, kteří živí nějaká produktivní práce, střiháte videa, pracujete ve Photoshopu, koukáte na filmy, chcete mít nějaký kvalitní zobrazovací zařízení, který dokážete využít na 1000 způsobů, dobře, těch 1000 způsobů to asi nebude, ale chápeme, co tím chci říct. A zároveň tomuhletomu všemu vám nevadí komplexnost Windowsu, tak myslím si, že o tomhletom kousku má smysl přemýšlet.